Zdravím všechny, já jsem Cusaku a toto je druhá část Let's Playe Neo Scavenger. Pro tentokrát to bude trošku kratší, tak kolem půl hodiny. A pro ty, kteří se u tady toho Let's Playe baví, třetí část, pokud bude nějaká, tedy pokud přežijeme tuto, už se bude nacházet na mém vlastním kanálu, na který potom najdete odkaz pod videem. Takže můžeme začít. Tak, máme tady noc. Ach, čije. Tak jo. Žádné zajímavé předměty, no to těší člověka. Ale my tady toho máme celkem hodně jako jenom tak, ty vole. No kruci tady toho je. Co? Já si ani nespomínám, že jsme tady měli tolik věcí. Ach. Vidím, že umíráme žízní pomalu, ale jistě, a naložení je taky celkem vysoké. Jak jsme na tom fyzicky? To je dobrý, no. Je kruci, ještě nemám na ruce, mám potřebu bandaž na ruku. OK. Ještě něco? Ne, nevypadá to. OK. Takže vezmeme si něco tady z toho, to je 1,7, to může jít do kelu, 63. To jsou blue jeans, jo, my máme khaki pants. 72. Ty jsou prázdné. Všechno je prázdné. Máme tak brown t-shirt. Co máme vlastně tady na sobě? Celkově mimo. Aha. Moc toho nemáme. Tak dáme tady tohle tričko. Tady tohle. Tak trošku více se navlečem. Bobulky. Tak pojíme. Parched. Kalhoty. Tak. OK. No. Ten můžeme tarp, můžeme vyhodit přikrývku, protože máme vlastně v batohu máme ruksak. Tam máme aj nějaké další džíny. Ty taky vyhodíme. Ruksak si necháme venku, aby se neřeklo. Tenhle má. Počkat, jak jsme na tom s botama? 88, 86. Jo, takže ty boty tady můžeme nechat, nepotřebujeme. Noviny, bla bla. Nic zajímavého, vyhodíme kameny, nebudeme se tahat s kamerama, máme jich. Ježíš Maria. Dvě. 3 kila kamenů, Kriste pane.
a půl kila kamínku ještě, takže kilo kamínku, 3 kila kamenů, ne, kilo a půl kamínku, ne, to jsou assorted small parts, tak to nejsou kamínky, ok, tak to je v pohodě. Handful of strings. Zatím shard asi nechám, mám tady sice multi-tool, pocket knife a náš skvělý revolver s 1,5% kondice, ale bylo mi řečeno, že můžu si někde krucinál, kde to? Přes záda, že si můžu dát a nevím jak. Nemůžu to tam strčit. Žádná modrá. No, tak dáme aspoň tady. Kolik to má kondici? 57. Jo, to se dá. No a z těch věcí, co jsou tady, tak si maximálně ještě vezmeme ty plastikové lahve, protože ty neváží tolik. Počkat, kolik má ta naše parka? Aha, 11%, tak to si může strčit někam. 87, tak tahle je lepší. Tak. Máme tam ještě nějaký prášky, nebo to je všecko prázdné? Empty, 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 empty. Humpty Dumpty, ok, to je prázdné. Takže to je... Obvazu máme celkem dost. Tak se ještě podíváme něco, jestli nemůžeme vytvořit. Nebo teda, jestli máme důvod něco vytvořit. Co mám? Cell phone battery. Hospital wrist. OK. Tady bronze talisman. Takže já myslím, že to bude všechno, že už nic jiného nebudeme brát. Už nemáme tak vysoké naložení, ale pořád jsme žízniví. Takže vylezeme ven. Pohneme se. No jasně, no, to já vidím, že nemůžem se moc dobře hýbat. Kruci. Items on the ground. Nic zajímavého, to je hnus krucinál. Venku chčije a já jsem žíznivý. Bože. Okay. Že bychom se vrátili zpátky a šli pospat. Ježišmarja. My se aspoň můžeme schovat. Tak, už je celkem... Pohodě, jsme unavení. Ne, my jsme well rested, tak proč bychom spali do kelu? Hromada věcí tady, co jsme tady nechali. Zatím nikdo nepobral, ale my to stejně nemůžeme brát. Tak kde půjdem teďka? No, tam něco leží. Hele, Melonhead.
48. Co to má? Feeble, frail, barefoot, pulling basket awkwardly, unable to run a overloaded. OK, takže on je přeložený ještě. Takže ho zkusíme za ním, jestli nám neuteče. No ale tak... Ježíš, no tak... To bude trvat hodně dlouho. Ježíš Maria. Že bychom opustili. Ten hajzlutek. Co je? Proč se nemůžu pohnout? No. Tak, zkusíme běžet. No, kdybych se měl k němu přibližovat po jednom poličku, tak to potěž. On se nám snaží zdrhnout. Hajzlík jeden. Se pak budu muset ještě vrátit z Kruňa na to svoje... Já jsem spadnul. Na to svoje pole se budu muset... Ježíš, to se nám... Do prdele! Oštěp se nám rozpadl. Tak ho praškneme tady páčidlem, doufám. Potřebujeme... Tak. Praskneme ho páčidlem po hlavě. On se vyhýbá, jo? Demolished melon's head upper left arm. Melon said stunned and unable to move for a moment. OK, tak ještě jednu ránu. A už je po něm. Jo, je po něm. Takže co nám tady nechal? Jo, jasně. Takže tady má stejně košík jak my. A voda je tu, voda. Pijem. Sice to není čistá voda, ale tak aspoň něco, no. Pořád jsme žízniví, no. A nevím, nic zajímavého. Bože, nic po něm nezůstalo. Přemýšlím, jestli si mám udělat stejky nebo ne. Jo, aha. Tak, kolik to váží? 1/4 kila. Tak, ten klocek vyhodím, krásný oštěpek.
Co se nám to s ním stalo? Ale tak to má ještě 57%, takže to ještě v pohodě. Ježišmarja, to váží skoro 3 kila. Bože. OK. Insufficient charges. Jo, takže to není dost nabité. A já myslím, že to bude všechno. Teď se vrátíme na naše poličko. Skvenč. Našli jsme prd. Ale je tady náš vozík, že jo? No, proto. Unburdened, no jasně, teď to ale budeme zas... a už jsme zas naložení, OK. Má to cenu ten meat cleaver si nechávat? No. Už nemám pohyb. Tak se pohneme tady, hele, tady někdo je a vypadá to, že má zbraň. Co má? Ne, jenom punch, ale on má, to vypadá, že má luk? Tak se schováme. A půjdeme... skrytu k němu. Tak, a teď jsem zdravý, že bychom zkusili search melee. Misses, no tak to je hnus. Teď se snaží zase utéct, parchant. OK, takže ho zkusíme flaknout normálně. Tam máme. Jo, trošku jsme ho přimláckli. Takže se musíme pohnout blíže. Zase ho fláknem. Pairing. A minuli jsme. OK, has died, jo, jasně, takže... krvácení do plic. Co tam máme dál? Jo, je tady, já jsem to říkal, že má luk. Hajzlík. A... lepší, má lepší ten nožík. Person, Ravager, Multitool. Tak vyhodíme ten náš. Vezmeme si tenhle. On už se nám ale trošku zhoršil, 3,2%. Jo, super, lepší bodka. Hele, teď koukám, on má mobil. Mabel GoPhone Cellphone. Nebo GoPhone Cellphone. No tak ten druhej nám nebude na nic. Hele, tam jsou nějaký bobulky. A jo, bobule nám taky snižují žízeň, tak to jo, to je super. Aspoň něco, no. A? Jasně, tady se to dává.
Okay. Jak je na tomto maso? Zatím ještě dobré. Jak, a kde jsme my teďka? Na blbém místě, takže my potřebujeme zpátky. Už nemůžem. Tak půjdeme sem. Hele, co to tu je? Tam nevidím. Dobře, co to je? Aha, někdo tam je. A já se nemůžu... Not enough move? A jo, můžu. Crude arrow. On má v ruce šíp. OK. Ano, utíká. A tady jsou další dva, ty vole. Wow. Tady tři dokonce, no teda. Hajzlík. No jasně, to jsem si mohl myslet. Utíká. No, já nemám dost pohyb. He? Co ten má? On má taky? Oh, tak to by mohlo být tuhý. To vypadá hodně vyrovnaně. On má tough, ale je barefoot. No, uvidíme. Ale zase než advances, no... Bude chvilku trvat, než se k sobě dostanem. Běžel. Takže... Ještě 25 a best cover je low, ale to je stejně jedno. 17, 14, 11, 8, Ježíš, to si nemůže přiběhnout, já běžet nemůžu. Jak by to vypadalo s tím vozíkem? No vlastně vozík, to ani není vozík, to je jenom košík. Tak. Zkusíme dodgenout. Oh, super. On peruje. Haha, to je hajzl. Ježíš, to je parchant. Ah, skvěle, on spadnul. Jo, super. Ještě. A teď se snaží zvednout. Má trable koncentrovat se a teď se snaží utéct, hajzlík. Jo, tak jsme ho dostali. Hele, Stranger Leader. OK. Takže my se podíváme, co tam máme. Co po něm zůstalo? Jo, zůstal ten crowbar. On straps. Oh, skvělé! Cured meat! No, tak to se teďka krásně nažerem. A do... tak to je hnus. Oh... To bylo vlastně
já nevím, cured je něco jako pečené v popelu nebo tak, a ono vydrží déle než normálně pečené, no, ale díky tomu ono je takové víc vysušené a ono nás ještě více vysušilo. Tak tady máme ten má 22, tak ho vyhodíme a dáme si tady ten druhý. Vyhodím asi i ten meat cleaver. Ale tam něco je empty out. Co tam je? Amoxicillin. A na co je amoxicillin? Krucia nevím. Sežerem je. Aha, jasně. Antibiotika na zvýšení imunitního systému. OK. Ale jsme hodně unavení, no, potřebovali bychom se vyspat, takže půjdeme zpátky tady do města. Wow, tady toho je zase. Strong. Spacák. Voda. Empty. Jsou zapravené. Hydrokodon. Scrap of paper. Trapping, medium or large shaft, meat source, medium human, fresh meat a ash. Jo, jasně, to je na to cured meat. OK. Takže to si schováme, ten návod. Koukneme na ten, tady je Meat Cleaver 64. Ten batoh, ten spacák. Jo, to je jedno, že jo, to je stejné. U spacáku není žádná odolnost. OK. OK. Dále. Scavenge, zbytek. Scavengeneme. Šup. To už nepomůže. Jo, taky tam něco bylo. OK. To je ten hydrokon. Co je tohle? Water tester. No skvěle. To je na testování vody. Jestli... dokonce náboje. Jestli... je pitná. Assorted small parts. No, ty náboje vezmeme určitě. Take. OK. To jsou painkillers. No, OK, tak. To je jedno. Trošku nás něco bolí. Ale my jsme nakažení. Infected. Infected. Ale tak máme teďka... Teďka jsme užili ty antibiotika, tak teoreticky možná nám to pomůže. Koukám, že už jsme ale úplně šíleně naložení, což
Nechápu. No jasně, více rychleji nás to vyčerpává. Co? Wow, to je zase plno věcí, kruci. Tady je lepší ten zase, tak ho si schováme. Tenhle vyhodíme, tenhle si schováme. Tady jsou zase nějaké assorted small parts, ale to má půl kila, ježišmarja, my už jsme hodně přeložení. Joj, tak to má 2,5 kg, no to je taky super. Spacák má 2,5 kg. Empty, empty. Tam nic, nic zajímavého. Ale máme kolik? 86 a 96. Jo, ty jsou lepší. Jo, jak jsme na tom vlastně tady medicinálně? OK. No, zatím máme něco. No. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Kde jsou ty náboje, co jsem zebral? Jo, tady by měly být, že jo? Sambulec. Ne, tam nejdou dát. To vypadá, že to jsou dobrokovnice náboje. No, tady nejdou dát. OK. Tak si asi uděláme, ne, ještě scavengenem ten poslední kousek, ne, nescavengenem, nemáme dost. Tak, scavengenem ten poslední kousek. A nenašli jsme nic. Takže půjdeme spát. Ne, první si uděláme oheň. Trapping. Jaké ty? A ještě málo? Málo? Já nemám dost? Ale ne, to snad ne, já nemám dost dřeva. Ježíš Maria. Super. To maso ještě pořád funguje. Ale už má jenom 77%. No. A kvalita se snižuje. No. Co teď? Teď zkusíme les. Já mám dost pohyb. Zase tady ten má nějakou pušku nebo něco.
karty aut. Ty vole, to nás zas přetíží, bože. Já jsem nechal ten to páčidlo v tom městě. Tak to abych se rychle vrátil. Já už zase nemám dost pohybu. Oh, bože. Bo mi to ještě někdo ukrade. No, to jsem si mal myslet. Oh, hunting rifle, ok. Best cover je high, no, tak to by snad mohlo být. Jo, ok. Takže on na nás běžel. Tak ho fláknem. Jo, ok. Je na zemi. A ho kopnem. A ještě praštíme. Jej. No to jsem si pomohl. A on má metal suspen. Auva. OK, ještě. Co je tohle? Conditions. Crippled right leg. Zas je na zemi. Zas do něho kopnem. Ještě furt je na zemi. Dokud můžem, tak ho kopem. A opět na zemi. Co je tohle? Jo, já ho můžu vylutovat. Ne, nic nebude. Dokopeme ho do kulata. Tak. Já mu dám. Takhle si nám je dovolovat. To nechci, jdeme zpět. Ježíš, další dva tady, bože. Oh. Vyhodíme to maso, protože to už je jako moc. Ta brokovnička, no. 3,2 kila. Zajímalo by mě... Jak jsem vůbec tam mohl zapomenout? Tak, ale... No... Oh, tak jsme absolutně unavení, no to je super. Absolutně odrovnaní. Trčíme tam tu brokovnici, jo, ta se nám tam vejde. Of, ok. Ještě něco. Nenašli jsme nic. A teď tam máme dva parchanty. Jo.
A zas má hunting rifle. Bože. Jdeme se schovat. Medium cover, ok. Oh, cože? Co se stalo? Ach bože. Já jsem odpadnul. Ne. Game over. Ne. Hajzl mě umlátil. OK, no. Takže, jak vidíte, žádné další let's play už nebude. Vydržel jsem 2 dny a 8¾ hodiny, což je celkem hodně. Tady se přežívá hodně málo. Takže, no. Tak to bude asi konec, takže já vám děkuji za pozornost a někdy příště zase u nějakého videa. Naschle.